vysoce, vysoce relaxačního videa. Doufám, že se máte krásně. Venku je nádherně, já jsem nabitá energií. A dnes to bude pokračování otázek a odpovědí na vaše komentáře. Bude to teda druhé pokračování a co jsem koukala, tak se tam vyrojilo ještě spousta dalších komentářů. Takže plánuju, že příští týden ještě bude třetí pokračování, kde to končíme. A pokud by vás ještě stále něco zajímalo, něco vám chybělo, tak stále tam můžete komentáře svoje psát pod video, který se jmenuje Jarní pokec. Tam byla ta výzva na ty otázky a odpovědi. Tak, jdeme na to. Ještě jsem se chtěla omluvit, že minulý týden nevyšlo video. Slavila jsem narozeniny, takže jsem nebyla skoro vůbec doma. Byla jsem 5 dnů v Římě s kamarádkou, o tom vám natočím video, které vyjde ve čtvrtek, takže se můžete těšit. A potom jsem ještě byla s manželem na takovém wellness pobytu, no prostě měla jsem to až nad hlavu. A takže tak na vysvětlenou. Tak jdeme na to. Já už jsem si dohledala komentář, u kterého jsme skončili minule, takže pokračujeme komentářem od Nela Macháčková, Machacková. Sandro, vy jste tak úžasná žena. Mám vás hrozně moc ráda, je mi 14 let a mít vás za maminku by byl sen. Moc děkuji, že mi lepšíte těžší období. A je tam nějaký smajlík, který se mi nechce načíst. Hrozně moc děkuji, Nelo, je to strašně milý. Moje kamarádka má 15-letýho syna, který teďka dělá přijímačky na Gimple. A já ho znám od narození, jo, jenom prostě mě teď bylo 39. Je to úplně žilný, já se sama vědomě připadám, jak kdyby mi bylo 14. Ale fyzicky už jsem tu krepet díl, no. Takže strašně moc děkuju. Mám radost, že ty videa můžou někomu zlepšit den. Tak i těžší období. Další komentář. Marcel. Marcel Lenengel. Co jsi měla od YouTube. Doufám, že je to proto, že bez tvých videí jsem neměl tak kvalitní spánek, to je strašně milý. Já jsem měla strašný výčitky, že jsem si dávala tu pauzu, protože jsem třeba často vás někde potkala, nebo jste mi psali maily, komentáře. Ale já jsem to opravdu potřebovala, mě už to strašně nebavilo, bylo to strašně tlačený, bylo to prostě takový pro mě už nepříjemný, netěžila jsem se na to natáčení. Teď je to úplná otočka o 180 stupňů. Dávám si v tom hodně takovou volnost, jo, jak vidíte, jak to nevydávám úplně pravidelně. A hodně dám na svoji náladu. Ale jsou to takový daný období, jo, takže kdo ví, já bych hrozně ráda chtěla takhle natáčet, aspoň jsem tam. A ta pauza to prostě byla pro mě opravdu asi nutnost. Možná bych to tehdy překonala, kdybych natáčela nějak z toho nucení. Ale bylo to strašně příjemný se jako od toho vydechnout. Tak. Se mi to tady zamklo zase. Tak, komentář od Azous. Miluju, když nemáš filtr na mikrofonu, já taky. Ten ASMR zážitek je díky tomu mnohem intenzivnější. Srdíčko, děkuju. Je to pravda, mně se to taky teď mnohem víc takhle líbí, zase víc slyšet takový to mlaskání a tak. Tak, komentář od Nelis Suchá. Strašně mi chybí videa od kadeřnice. Tak jo, píšu si na svůj seznam, ve kterým pokračujem. Kadeřnice. Jo, s těma vlasama se dá vymyslet podle mě hodně ptákovin. Tak, jinak já teďka hrozně dlouho nebyla u kadeřnice, já jsem byla naposled někdy v září, v říjnu, kdy jsem měla takový růžová trošku přeliv a malinko zastříhnutý, pak jsem si to několikrát stříhala sama, trošku, jakoby jenom do roviny, ty suchý konce, který mám suchý teda furt, bych to potřeba ustříhnout fakt o veliký kus, ale nechce se mi, chci si to nechat narůst zase teďka trošku, no. No, prostě to je, prostě ideálně chtěla mít paruky, který budu střídat, aby to nebyla paruka, abych si ten den řekla, chci mít takový
neskoro, že je jinak, jako jsi si myslela, a k ní je, tak, tak je něco, co by si chcela odkázat mladší Sandre. Nápad na video urobiť roleplay na make-up, kde zvuky nanášení a produktov budeš robiť pusou. Tak, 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 zk, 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 šup, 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 praž, praž, praž a podobně. A sdeleně vo vztahu milujte prítomnost a nie vzpomínky. A kto tak nie je, niečo je zle. Já začnu od toho konce. Já musím přiznat, že já nemám úplně ráda teďka takový, jo, přesně, teď to všude strašně je taková, jak to říct, já nechci říct, že je to nějaká móda, ale strašně furt to tady slyšíme, furt to na nás někdo apeluje, ať žijeme přítomným okamžikem, ať žijeme přítomností. A třeba moje kamarádka, která má odmala velký psychický problémy, tak na terapiích právě nejvíc řeší to, že ona se utápí tou minulostí, neumíš si užít ten současný jakoby přítomný okamžik, jo. U tohohle to třeba úplně chápu, jo. Ona je prostě nemocná a strašně jí trýznějí výčitky za věci, že se třeba rozhodla v minulosti jinak. A žije tou minulostí, strašně to na ní padá. A pak tu přítomnost vlastně jenom sedí a kouká do stěny. A nedokáže žít ten život. A u tohle chápu, je to správně řečený, ale mně přijde, že to je taková trochu šikana prostě zdravých lidí. Jo, taková ta taky zase z jiného jakoby okraje nebo z jiné strany. Třeba meditace, to, že si každý den uděláte chvilku a řeknete si, co se vám ten den podařilo, uvědomění si toho, čeho si jako vážíte, že máte zdraví děti, že máte dobrou práci nebo věci, co vás baví, nebo co se vám ten den třeba i nepovedlo, ale jakoby uzavřete to a pustíte to pryč, zhodnotíte ten den a v tu chvíli dýcháte a uvědomujete si to, že si vážíte to, kde jste teď a tady toho daného momentu. Tohleto uvědomění každý den, to mi přijde úplně skvělý, ta meditace. A já to moc nedělám, jo, protože já se prostě cítím šťastná a myslím si, že opravdu tím okamžikem nebo tou přítomností žiju. Já se minulostí netrápím, mě když už něco trápí, tak to je naopak jakoby budoucnost. Takže mívám takový úzkostný jakoby flashbacky do budoucnosti, jestli to dává smysl. A třeba před usnutím mi najednou vyletí v hlavě myšlenka, že se stane něco opravdu ošklivýho a vidím to naprosto detailně, jo, jakože spadne letadlo, až poletím, nebo že mýho syna srazí auto, jo, nebo vidím to úplně do detailu, jak v nějakým filmu, jo, a úplně si musím říct vydejchat se a řeknu si, na tohle nebudu myslet a už mám takový úniky toho mozku, protože tu budoucnost nemám šanci ovlivnit a vždycky se může stát cokoliv a je nesmysl se tím trápit. Ale z minulosti jako se netrápím asi nějak ničím a minulostí. Ale jo, to je to, že ty vzpomínky. Já prostě, jo, jak říkám, je mi 39 a pro mě to, že to, co mám za sebou, to je, já jsem za to tak vděčná a hrozně si toho vážím, kam jsem došla každý rok, co tady žiju na tomhle planetě. Jaký dar mi byl seslán, že mám život taky, jaký vedu. Že jsem se narodila teď a tady, že mě obklopuje ten svět, ty lidi. To prostě, já to mám jako, já nechci to říct, jako pokladnici, ty vzpomínky. Já třeba moc nefotím, jo, ale jsem tam si něco fotím a snažím si těch fotek mít málo. A jakoby, jak to říct, moje máma má tisíce fotek a nikdy se na to zpětně nekouká. Vždycky říkám, ale já chci mít jenom pár, ale zpětně se ráda na to dívám, třeba když byly děti malí, nebo když jsme bydleli někde, nebo byli na dovolený. Prostě proto, si připomenete to štěstí toho okamžiku v tu chvíli tédy, která byla s něčím třeba velkým spojená, tak třeba jako i všední dny někde na dovolený, tak samozřejmě velký třeba oslavy a podobně i ty smutné věci, že třeba někdo odsud odešel a je potřeba na něj vzpomínat a myslet, aby tady s náma furt ta jeho energie byla. Takže tohle je strašně, strašně velký téma a každý si z toho musí vzít to, co chce a nenechte se tím jakoby znervozit.
sedím. Jo, já mám zase jinou kamarádku a ta právě strašně je takový pesimista. Pořád říká, my nemáme peníze, my nemůžeme jet tady nikam. Já si nenajdu práci nikdy dobrou. Jo, všechno jako špatně. A já vždycky říkám, ty brďo, děti, jako jste zdraví, šťastný, tady máte skvělý zážitky. Jo, tak jo, že pak už člověk je takovej v tom hrozně pesimistický, takovou tu radost tam najít v těch detailech, že prostě jo, moje tchyně, to je zase specialistka, že já si sem tam postěžuju. A tam mi vždycky říká jako, no ale tamhle je rodina, ty mají postižený děti. No tak to si musíš vážit toho, že máš jen takový malý problémy. Což taky chápu. A samozřejmě si toho hrozně vážím, ale zas není normální být non-stop furt jako usmívavý na obláčku a všechno vidět jako v nejlepším světle. Každej má tu svoji laťku jinde, kde si stěžuje. A znám lidi, kteří toho mají strašně málo a jsou strašně veselý, šťastný. Pomohli by vám, i kdyby vám měli dát poslední peníze, co mají v peněžence. A opravdu z nich cítím, že se mají rádi v té nějaké třeba komunitě nebo ten člověk sám sebe a vůbec se tím netrápí, že třeba nejde tady na dovolenou, jo, jako někdo tady jiný, ještě to tím lidem jakoby přeje. Každý jsme nějaký, máme za sebou genetiku, výchovu, všechny vlivy. Prostě žijte tak, jak nejlíp umíte. To je moje rada. A když se necítíte šťastný a necítíte se dobře, tak to zkuste prostě změnit aspoň něčím malým a někam to nasměrovat, protože žijeme jenom jednou. Tak, ale já se vrátím, tady to bude obsáhlý, co? Co tam ještě bylo napsané? Jo. Jo, ta otázka se široka je něco, co jsi zjistila v životě už dost neskoro, že je jinak, jako jsi si myslela a k ní je taky něco, co by si chtěla odkázat mladší Sandře. Tyjo, já nechci odkázat Sandře mladší vůbec nic, krom toho přemýšlím. No vůbec nic, protože ten život, jaký jsem vedla, mě zavedl tam, kde jsem teď. A mě strašně vždycky pomáhalo si představovat to, že žijeme, jak to říct, prostě, že já jako Sandra jsem středobod svýho vesmíru a že ten počet těch realit, těch vesmírů je nekonečný. Takže když tahle Sandra bude doprava, tak jiná Sandra bude doleva, jiná Sandra bude rovna, rovně, třetí se zastaví, třetí srazí auto, jo, jedna potká tamhle toho mužíka, jedna, já nevím, se nikdy nevdá, jedna má děti, jedna nemá děti, je to jakoby, já si to představuji jako nekonečné možnosti a nikde není chyba, jenom já jsem ta jedna, která jako jde tou svojí cestou a má možnost se rozhodnout, kam bude. A nikdo neví, jestli je to jako už předurčený, nebo se o tom rozhodu sama. Já radši rozhodu o tom, že to dělám sama svým vědomím, ale když to udělám jinak, tak vím, že někde jsem to udělala jinak. Chápete to, jak to myslím? A tohle to uvědomění mě strašně osvobozuje už od malička. Mám takovou prostě představu, že je to nekonečný. V jednom tom jsem třeba prezidentka, chápete to? Jo. Prostě nejsou žádný chyby. No, ale že mladší Sandře bych opravdu asi nic mě nenapadá, všechny ty zážitky, všechno, i ty dobrý, i ty zlý, prostě za mě rady nějaký, fakt asi žádný rady nemám a něco, co jsem přišla, že je jinak, tyjo, taky mě nic nenapadá, musím přiznat. Já se těmahle úvama nějak moc netrápím a nezabývám. Jak jsem řekla, já prostě tu minulost beru taková, jaká byla a už ji neovlivním a nějak se tím prostě nezabývám. Myslím, že hodně je to o tom, v čem člověk vyroste, jakou má tu výchovu. Je to samozřejmě ta genetika, jo, ale to, co vás ovlivňovalo, že jste odmala byli prostě vystaveni nějakým situacím a i tomu vzoru v té rodině. A tam může být nějaký podle mě prozření toho, že si uvědomíte, že to můžete dělat úplně jinak, než to třeba dělali vaši rodiče nebo vaše okolí, nebo že to můžete změnit. Že to, co vám říkali, že musíte dělat, tak prostě nemusíte jakože
musím na gymnázium a musím udělat vysokou školu. Já jsem za to vděčná, ale teď mi to vlastně přijde pro mý děti, že to není žádná nutnost, že klidně, ať si dělají, co chtějí, že můžou se jako být na tom dobře, i když budou dělat něco úplně jiného, nebudou mít na to papír. Já se živím plaváním, že jo, instruktorka plavání, to můj hlavní příjem a můj vedlejší příjem je, že jsem architektka. Pořád prostě jsem ta matka dvou dětí, protože jsem děti vědomě chtěla od malička, chtěla jsem mít rodinu. A kdybych asi neměla, nemohla mít děti, tak bych asi hodně cestovala, žila někde v cizině, si myslím. Ale jo, tak jako třeba teď někdy zalituju, že jsem si ty děti dělala hodně jako malinko, jo. Ale taková ta představa toho, že bych byla svobodná a někde cestovala, jo, třeba a učila se jiný jazyky, jiný, poznala jiný světy intenzivně, že bych někde žila a ten svůj život úplně převorala, jo, nebo naopak, kdybych ty děti neměla, tak bych určitě litovala, že je třeba nemám, ale tam není to o té jako lítosti, je to o tom, že prostě vezmete to tak, jak to je a najdete prostě jinou tu cestu. Jo, ale já jsem prostě takový extrovert, takový perán, který mě prostě tyhle věci baví, jo, jako ty výzvy různý. No, ale, takže to je jako, já jsem byla furt malá strašně tvrdohlavá a právě to, co mi rodiče nějak asi vštěpovali, tak jsem si z toho opravdu vzala jenom to, co jsem chtěla. Hned jsem si na to udělala názor, jo, ale to prostě jenom teďka se k tomu vyjadřuju tak, jako co slyším ve svém okolí, jaký příběhy znám, jak mý kamarádi, mý vrstevníci třeba bojujou s výchovou svých rodičů. Kdybyste řekli, že ta výchova byla dokonalá, ale ty lidi jsou třeba v nějaký pasti toho, že mají pořád ve 40 pocit, že se tím rodičům musí zodpovídat, že jako, že jim musí být vděčný, že jim musí vrátit nějaký jako, že jo, tu lásku zpět a furt visí na jejich názorech. Jo, já prostě tohle nikdy nezažila, nemám na to povahu, ale ty lidi, jako je to těžký, jo. Ale to asi není žádná rada. To je takový poznatek a myslím, že hodně z vás ví, o čem mluvím a pokud jste mladší, tak na to přijdete věkem taky. Každopádně chtěla jsem jenom doříct, že tím, jak mám vlastně děti, rozhodla jsem se, že chci mít děti a rozhodla jsem se, že se jim chci věnovat, že nechci být 8 hodin denně v práci a stres mít v tom, že budu běhat po stavbách jako architektka, tak jsem v podstatě nevědomky vybudovala to plavání během té mateřské dovolené. A teď mám 10letýho nejstaršího syna, že 10 let v tom plavu. A jak říkám, je to můj hlavní přivýdělek. Je to takový biznis, který bych bývala možná rozjela úplně jiný i bez té vysoké školy. Jsem o tom přesvědčená, že já bych, nevím, třeba bych udělala nějaký stánek, nebo vyráběla šperky, nebo žila v oblečení, nebo bych dělala nějakou instruktorku něčeho jiného. Prostě myslím, že není čeho se bát a nestresujte se tím, přesně jak jsou teďka ty přijímačky, třeba jestli vás to někoho čeká, tak na vás strašně myslím a držím vám palce. Nenechte se tím prostě zválcovat. Určitě, pokud se nějaká cesta vám třeba nepovede, tak já vždycky říkám, to je nějaký důvod, proč vás to tady zastavilo, že máte jít jinudy. Jako když vám ujede autobus, tak pojede prostě další, jste naštvaný, že vám to ujelo, ale třeba tam ten autobus prostě by zůstal někde v zácpě, nebo by se mu píchla guma, nebo já nevím, jo, asi hned jako řeknu, jo, to nevadí, prostě tady třeba mě to pak samozřejmě mrzí nějaká věc, že se mi něco třeba nepovedlo, ale zpětně za ten svůj život vždycky mě to dovedlo někam jinam. Nedostala jsem se na svůj vysněný gympl a dostala jsem se prostě na gympl, kam nikdo nechtěl a já tam mám prostě nejlepší kamarády na celý život. Trávíme spolu dovolený, naše děti se znají. Oni jsou jak moje rodina. A ten gympl mi dal strašně moc, moji první velkou lásku, ten kluk mě taky strašně jakoby změnil. Jo, nějak mě nasměroval taky v životě jinam, strašně mě to ovlivnilo. A prostě byl to gympl blbej, na který jsem ani nechtěla pořádně jít. A jo, nevybrala jsem si ho. A fakt jsem za to vděčná, že jsem, jo, že se to takhle stalo, třeba. Jo, třeba.
Celkově
svůj čas jinde. Ale přijde mi to super, protože když jste mladší, tak mně prostě přijde, že máte mnohem víc energie a berete to taky s větší lehkostí, to mateřství. Protože to je prostě pěkný záhul. To vám nikdo to je zase o tom mateřství, už jsem o tom taky mluvila mnohokrát. To je taková samozřejmost, která se bere prostě jako obecná věc, co se děje. Že máte miminko, že brečí, no, prostě, jo, že to prostě ta žena zvládne sama. A žena to začne nějak, že jako se fláká doma na tý dovolený. A co jsi jako myslela, tak malý dítě, no, to je jasný, že nebudeš spát, jo, nebo takový ty žení raději a je to fakt masakr, jo, fyzicky i psychicky, je to strašný záhul. Já jsem měla to štěstí, že to nějak dobře do sebe zapadlo a otěhotněla jsem vždycky hned. Ale taky jsem měla plno lidí, co se trápilo roky, než se jim povedlo otěhotnět. Potom jsem měla vždycky těhotenství, při kterých jsem zvracela, strašně hupla, takže to byl mord, prostě to bylo hrozný. A první porod, zaplať Bůh, jsem měla nádherný, přirozený a okamžitě, jak prostě řekli, že teď už zatlačím a vyleze ven, tak to pro mě bylo jako... Teď mi dají do ruky ten diamant, jo, teď prostě, to prostě, jo, úplně si pamatuju, jak úplně všechno odešlo, všechny ty hodiny bolesti, úplně, už mi ho ukažte. A teď mi dali do té ruky a já byla úplně nejšťastnější na světě, to je můj nejkrásnější prostě okamžik mýho života dosavadního. A při téhle vzpomínce mě fakt úplně zalívá prostě nějaký, prostě je to strašný dar, že je to zázrak, že vám to dítě vyroste v břiše. A je to krásný furt, ale pak si to dítě odnesete domů a přesně teďka, já nevím, máte plno tady knížek, plno známých, jo, plno kamarádek, každý říká něco a vy si to berete strašně osobně, že jo, prostě jste úplně psychicky v háji. Teďka se o to dítě bojíte, taky plno mým kamarádkám se opravdu spustili. Potom se prostě podle mě moc nemluví, ale opravdu spustili deprese, buď jenom ty poporodní, ale některým to rozjelo i jako vážný psychický problémy, který řeší a budou řešit už doživotně. Jo, různý fobie, úzkosti. A já jsem teda ty úzkosti měla taky rozhodně silnější, když ty děti byly malinký. Ale naštěstí se mi povedlo z toho nějak vystárnout. Ale je to prostě obrovská zodpovědnost za ty děti. No, já už zase melu a melu. Jdeme dál. Povídací videa mám taky strašně ráda. A vždycky musím najít nějaký to téma, který se naučím, vyzjistím a pak vám o něm můžu něco říkat. Takže povídací videa, téma. Píšu si. Tak jdeme do. Za Kamenská, posloucháš zahraniční ASMR a popřípadě jaké tvůrce? Jo, já teď poslouchám zahraniční ASMR jenom dvě a teďka přemýšlím, jak já vám to ale ukážu, nebo jak to zjistím. Čekejte, já to tady asi dokážu najít v nějakých těch oblíbených, ne? Čekejte. Zahraniční. Já mám strašně ráda tu Little Cottage, takový ty, a teď se tady zobrazuje jenom Minecraft, to je ale náhoda, že jo, syn si nepřepnul profil a takže mi na můj účet najel nějaký Minecraftový videa a teď mi to vnuce samý Minecraft, tak počkejte tak jinak. Jsou to prostě takový historický, a to není ono. Jakoby hraný historický ASMR s obrovskou výpravou. Já vůbec nechápu, jak to ta ženská dělá. Jmenuje se to Moonlight Cottage. Moonlight Cottage ASMR. Je to taková prostě žena asi mýho věku, bych řekla. Ona působí hrozně tak jako majestátně, ale nemá moc vrázky. A je to podle mě Angličanka, ale mluví i skvělou francouzštinou. A já miluju třeba vodní video The Hair Parlor, jo, jako kadeřník, ale je to, já nevím, z jaký je to jakoby doby nějaký jako první republika třeba, jo. Ona má prostě
les, nebo taky má Olivandra, jakože výběr hůlek, ale tyhle videa nemám moc ráda. Já mám ráda tady ty getting you ready for the ball. Jo, the cook and the kitchen hand. Prostě ta, to musí natáčet v nějakých ateliérech televizních, já vůbec nechápu, protože těch prostředí má docela dost. Jo, různý od těch jako čarodějů, objevitelů, až po tady třeba recepční, ale všechno je to takový jako ala Harry Potter style. Strašně se mi to líbí. Tak a druhou holčinu, kterou mám strašně ráda, zkusím, jestli si pamatuju správně její, nenacházím to bezvadný. Tady je. Holčinu, kterou mám ráda a sleduji na Instagramu a miluji ty její krátký videa, ale i ty dlouhý videa. A ta se jmenuje Josie, nebo Jockey Josie. J-O-C-I-E. Jo. Asi je to Josie, ale bych to napsala se sotece. Jockey je asi kravina. J-O-C-I-E. J-O-C-I-E. P-A-S-M-R. J-O-C-I-E. ASMR. Je to taková mladá holčina s kutrnatýma krátkýma vlasama, používá různý paruky a má, ona je strašně veselá a má strašně nějaký barevný ty videa a mně se strašně líbí její styl i to, jak je právě usměvavá a taková svá a prostě taky mám ty její videa strašně ráda. Jo, různý takový barevný, má úplně takový ty běžný videa, jako tady udělám ti valentýnský den, udělám ti make-up, před spáním nějaký scratching and tingle tapping, jo, nebo měla tady morskou vílu, že dělala. A myslím, že si vodní z její dílny jsem se inspirovala loni nebo předloni Halloweenem, kdy jako ona se hrabe v těch mrtvolách a mění, jako různě jim dělá takovou jako očistu na Halloween. A to jsem dělala i její video právě na inspiraci na ní. Takže tyhle ty dvě mám moc ráda a hodně je teď aktuálně sleduju. Tak teďka mi zase chvíli potrvá najet na ten, na ty správný komentáře. Musím si nejdřív seřadit a odrolovat to, kde jsme skončili. Už jsme u toho. Tak další komentář by měl být od Emmy Anny. Emma Anna. Za prvé, ako se máš? Mám se výborně. Za druhé, tvoje nejoblíbenější jedlo? Sushi. Miluju sushi. Fakt ty morský ryby, já to miluju. V tom Japonsku jsem se strašně pomláskala. Tam nejen to sushi jsem vůbec nejedla, ale různé ty onigiri a ty ryby byly tak dobrý. Ta chuť byla úžasná. V jakýmkoliv obyčejným bistru. Božský. Za třetí, máš ráda zákusky? Miluju sladký. Miluju sladký nejvíc, mám ráda čokoládovou zmrzlinu. A teď v Římě jsem teda, vůbec jsem si zmrzlinu dala jednou a nebyla dobrá. Ale měla jsem asi 10 tiramisu. Miluju sladký. Kdybych se mohla vybrat, jsem říká kamarádce, tak možná jim jenom sladký. Ono to sužije taky nějakým způsobem takový nasládlý mi přijde. Ne, opravdu, já mám hrozně ráda sladký už od malička. Bombony moc ne, já prostě jsem na čokoládu. Čokoláda, to je moje. A to je asi všechno, hlavně čokoška. Pečeš jich, alebo kupuješ? Já nevařím, nepeču. Moje trouba je prostě prázdná a nebyla zapnutá měsíce. A já vždycky vidím nějaký recepty, že jo, udělejte si jednoduché brownies. No ale já bydlím v centru Prahy, já tady jenom z okna co koukám, jo. Nebo tady v docházce, tak mám tady Angelato, kde úžasně pečou a mají úžasnou smrzku. Mám tady pekárničky, mám tady výborný kafič.
stranu mám to štěstí, nebo i prostě jsem taková, že nejsem taková šetřivá. To jsou výrazy. Šetřivá, já si prostě ráda dopřeju, ale není to tak, že bych každý den chodila tady na zmrzlinu za stovku, jo, to ne. Když jdu s dětma, tak si koupíme jednu dohromady a rozdělíme si to do 3 kornoutků třeba, jo. Není to tak, že bych běhala tady každý den pro chleba tady, já nevím, z nějakého bakery za 120, to ne. Kupuju Šumavu tady prostě v pile půlku, jo, a dávám si to zmrazit. V tomhle jsem taková šetrná a myslím si, že my jíme docela málo. Ale mám ráda kvalitnější, lepší věci a ráda si dopřeju třeba dobrou fakt šunku od řezníka nebo různě takový ty sušený čunčičky. A prostě žijeme tak aktivně a skoro nejsme doma, že já ani jako nevím, kdy bych vařila. A vždycky, když vařím, tak já se to jakoby načichám a potom je to vůbec nechutná a už to ani nechci jíst. A absolutně já prostě neumím vařit. A mnohem, já třeba do restaurací chodíme tak jednou, dvakrát za 14 dní, kdy se podaří v práci, chodíme na meníčka do takových obyčejný jako pivnice. To je taková obyčejná hospoda, kde si za stovku prostě dáte takovou tu znojemskou pečení s rejží, jo, a točenou limču. Tak to jako si ráda třeba dám, nebo ne, kecám, ještě chodíme s kamarádkou jednou týdně, chodíme do takového čínského bystra, tak tam si dávám třeba kuře se zeleninou s rejží, jo, ale prostě my večer už děláme většinou jenom nějaký třeba obložený chleby, toasty. Vždycky mám takový období, kdy se třeba hodně inspiruju a jsme teda doma třeba v zimních obdobích a třeba dělám hodně pečenou zeleninu, jo, nebo děláme palačinky na slano, nebo vždycky těstoviny s tu nějakým, ale my jíme fakt strašně málo, já i moje děti, můj manžel, prostě nejsme moc žraví a jak říkám, víc u nás skoro vaří můj manžel, ale vaříme prostě úplně minimálně. Mě nejvíc baví rozprávat si je videa a hlavně tě, kde mluvíš rychle, smajlík. Toto video jsem si velmi užila, děkujem Sandra, si úžasná, děkuju, to je strašně milý. Rychle mluvím pořád, co? A pořád mám co říct, já jsem taková huba, která furt mele. Tak další komentář od Tera Vita. Tvořící videa, aktuální kolekce kabelek, boty a to by bylo skvělé a to máte pravdu. Protože teď jsem si zase teda koupila překrásný bot, který mě podle mě z nich upadnou nohy. Boty a kabelky. Kabelky asi nic novýho nemám, furt jdu ty své starý ledvinky. A to jsem asi naposled ukazovala, ale možný to je, že já nevím, kdy to poslední vyšlo o kabelkách. Já jsem dělala na TikTok loni, ale myslím, že pro vás na YouTube asi ne, takže něco takového určitě natočíme. Jako mám tady celý papír už nápadů. Krásný. Tak. Další komentář od Sarkve. Sarkve. Ahoj Sandro, já osobně nejvíc zbožňuju tvoje videa o módě a pokeci, nepornu ani videjku o knihách nebo komiksech. Jsem moc ráda, že se natáčíš. Srdíčko rukama a hvězdička, děkuju. Pokeci, no. Já vždycky si říkám, že nevím, co vám tady budu povídat a nakonec vidíte, to jde samo. Tak. Tvůrce. Komentátor. Ještě se omlouvám. Slyším nějaký zvuk v pozadí, asi někdo seká trávu, nebo nevím, co se děje. Tak komentátor sledující, který má nick mrt, pamačka CI8CC. Fakt by mě zajímalo, jak jste v Praze přišli na to říkat hroznou mroznové víno. Já nevím. Ale jinak jogurty se vyplatí brát v Lidlu. Běžně tam mají kvalitu těch lepších značkových za jejich základní ceny. To je pravda. Průšvih je, že já ten Lidl nemám nikde kolem baráku. Teď nám tady zkrachovala nebo odešla jedna pila. Takže tu mám jednu pilu a místo pily, která je zružená, bude Albert. A to jsem docela ráda, že tu bude taková trošku nová jako pestrost v těch obchodech tady, kde bydlím. A vlastně tak půl hodinu pěšky na kopci mám Lidl, úplně novej Lidl tam je. A jezdíme tam dokonce jeden autobus.
autobus, takže mohla by se hecnout a sednout vždycky na autobus a třeba jednu cestu jet a jednu cestu jít pěšky. Tam je prostě blbý, že já většinou ten jogurt prostě velký koupím tady, mám takovou večerku před barákem. Já ty těžší věci jako mlíka a podobně kupuju prostě tady v té večerce. Jinak já si neobjednávám nákupy. Když byly děti malí, tak jsem třeba využívala rohlík nebo Tesco. Ale mě vždycky ten rohlík tak strašně zklame. Já prostě nějak mi to nesedlo. To Tesco jsem měla skoro radši než ten rohlík. A košík jsem nikdy nezkoušela. Ani ona i byla, snad už má e-shop, ale to mě neláká. Já jsem prostě přišla na to, že já potřebuju tam jít. A tím, jak nevařím, tak já se potřebuju jako vidět čerstvou zeleninu a ovoce a vibrace, co se mi líbí. Mě prostě strašně štve, že na rohlíku si zadáte, že chcete prostě 5 červených jablek a přijdou prostě hnusný, pomlácený, vošklivý jablka, který jsou kyselý. Já si to jablko chci vybrat, šáhnout na něj, třeba koupím ve slevě hroznový víno. Jo, hrozný. Prostě já to potřebuju vidět a trošku těma očima to jako nacítit. Jo, prostě jsem došla k tomu, že ze začátku mi to přišlo super, že vám to prostě dovezou a máte to tady. A ono určitě nějaký takový ten základní nákup by byl super si nechat dovíst, ale přesně nevařím a máme tu spotřebu malou a hodně jíme podle toho, na co máme zrovna chuť, nebo co je sezónní, na co někde třeba kápneme, jo, kde jdeme, kde něco vidíme zajímavého, to si koupíme, takže tak. Tak, ale Lidl jako mám ráda, no, ale prostě mám ho daleko. Nevozím, nejezdím vůbec autem, neřídím a nesnážím auta. Tak pokračujem. Tak ještě další komentář od mrt.ci8cc. Slyšel od pokladní v Pile, že vyhrávají tak dva lidi za 4 hodiny z její směny, ale nikdy se mi teda nestalo, že by pokladní měla drzost komentovat položky mého nákupu. To jsem právě vyprávila v tom jarním pokecu, jak jsem vyhrála nákup zdarma a jak mi bylo líto té prodavačky, jak na mě byla hnusná, jak mi nepřála tu víru. Já jsem to taky nikdy nezažila. Nikdy mi nekomentovala nákup. Ale tohle prostě bylo první a zrovna se to takhle zadařilo. A já jsem ji tam teda nikdy předtím neviděla, tuhle prodavačku. Tak nevím. Tak, komentář od Dáša Veverková. To je rozkošný, já mám na plavání taky Veverkovi. Tak jestli se třeba neznáte. To je rozkošný příjmení. Ahoj Sandro, ohledně toho zimního spánku a jara to mám podobně. Hodně pohybu i hodně zdravé stravy. Momentálně cvičím doma kardio, ale ráda bych si s tebou alespoň formou videa dala třeba to protahování nebo nějakou srandu roleplay ze sportovního prostředí. Dáš o tohle úplně nejlepší nápad. Mně to přišlo úplně geniálně, když jsem to četla, že vám natočím a já vlastně cvičení a pak vám to okomentuju, jak cvičím doma, protože já myslím, že by to třeba někoho z vás mohlo motivovat a že by to mohla být docela sranda, že byste si se mnou zacvičili. Nebo se budete jenom koukat, jak já vypadám u toho cvičení hrozně. Jo, roleplay úplně nevím, ale já jsem si představila, že bych fakt natočila ten svůj rituálek cvičící nebo to svůj prostě tu svůj sestavičku, kterou cvičím podle jedné korejky přes YouTube. A vždycky je to 10 minut protažení, 10 minut břicho, 10 minut zadek a 10 minut zase protažení. No, tak nevím, už bychom podle mě zvládli v kuse, no. Ale já nevím, jak přitom budu vypadat tak blbec, ale mohla bych přitom komentovat, jak vypadá. A třeba ty cviky, já nevím. A dala bych vám tam i to video originál od té korejky, podle který to cvičím, ale už to cvičím skoro z paměti. Tak, stejně tak mě minule hodně zaujala tvá obličejová jog. A úplně by si dokázala představit jako nějakou střelenou lektorku, to určitě, no. Když jsem natáčela do té kosmetičky tu jogu obličejovou, ale já jsem to musela několikrát vypnout a sestříhat to video, protože já jsem měla záchvaty smíchu. Já mám hrozný astma, pardon. Prostě mě plno mých kamarádek to cvičí a já prostě si nemůžu pomoct, jim to přijde jako hrozná kravina. Protože já mám tu mimiku tak strašně výraznou, že já cvičím non-stop. Já prostě nepotřebuju žádnou jogu. Jo, různě to, jak vždycky na Instagramu nějaký video, jak ta holka dělá.
to brečím smíchy prostě. Jo, pak zase nějak, že abyste tady neměli ten lalok. Prostě já už takhle ten obličí mám, řekla bych, dost posílený. A myslím si, že ani to masírování ty lymfy není nic pro mě. Prostě já cítím, jak mi ty svaly pracují furt. Prostě tak. Ale třeba něco vtipného bych na to vymyslela, nevím. Kdo ví, ale neříkám, že to nefunguje. Věřím, že to může fungovat. Jo, když budete dál prostě posilovat, tak vám budete mít jak zakorka ty líčka. Věřím tomu, že to jde. Jo, a hlavně se mi líbí, že ten člověk má na sebe čas, najde si na sebe čas a věnuje ho sobě. Ať už dělá cokoliv. Tak. Hezký by byl i nějaký komentovaný výlet, procházka, jo, o to jsem myslela. Ale já teďka vůbec nejsem v náladě toho, že půjdu tady přes Petřína, budu celou dobu držet mobil v ruce a budu vám to natáčet. Ale třeba, prostě, já už to tady mám poznamenaný, třeba někdy něco takového vyplene, já jsem uvažovala i teďka v tom Římě, ale já jsem si to chtěla vědomě jako užít a nechtěla jsem furt něco natáčet. Takže vám o tom budu jenom povídat. Tak, doteď si pamatuju na tvůj večerní výšlap v horách, podobně jako ty mám malé dítě a tak by mě zajímalo, jak letos budete mít vyřežené prázdniny. A teď mě k tomu napadla i roleplay s nabídkou zájezdu. No, to by nebylo možná marný. Roleplay, nějaká cestovní kancelář. No, my s dětma, já mám to štěstí, že máme aktivní tchyni s tchánem, i mý rodiče jsou aktivní a máme ještě neteřinky, které jsou podobně staré jako mají kluci, takže my máme vždycky, že jsou týden někde u babičky, pak mají týden tábor, pak mají týden s druhou babičkou, pak já s nima teda trávím taky hodně času, jo, že jedeme na jeden týden s kamarádama, na druhý týden s jinou partou kamarádů, pak jedeme na 14 dní jako i s manželem, to jedeme do Rakouska letos, asi si vezmeme kola a budeme chodit po horách, my jsme prostě velký turisti. Takže já přes prázdniny neplavu, takže v tom mám prostě půl úvazek vlastně volnej a mám architekturu, kterou vždycky na to leto hodně utlumím a ono to teda i přirozeně tak je, že oni všichni se tak jako utlumí na ty prázdniny. Takže má to jediný jakoby stinej bod a to je to, že já si musím na to leto vždycky předem vydělat a šetřit si na to leto, abych ty dva měsíce mohla být s těma dětma nebo někde výletovat a podobně. Mám to štěstí, že prostě nemusím pracovat přes ty prázdniny, jsem schopná to vykrejt a můj manžel teda pracuje přes prázdniny normálně. No. Tak, omlouvám se za delší komentář, nějak jsem se nechala unést, mám moc ráda tvoje videa a potěš mě jakékoliv. Je úžasné, že tu tvou krásnou energii dokážeš předat i takto. A znovu děkuji za tvůj čas, který tomu pro nás věnuješ. Za komiksy na ženská témata dávám velký palec nahoru, že jo. Těch komiksů je jako super hrozně moc. Mimochodem já teďka čtu zase komiks jednou budeš Arab. Jednou budeš Arab, teďka vyšel poslední díl, myslím, že šestka, kterou jsem si teďka koupila minulý týden a jedním lhtem jsem ji přečetla. To je zase komiks od Riada Satoufa, což je Francouz a zároveň Syrán. Jo, maminka byla francouzská, jeho tatínek byl ze Sýrie a je to šestidílná komiksová série o tom, jak vyrůstal jako dítě, jak se vlastně stalo, že se narodil, jak se potkal jeho rodiče a jaký útrapy nebo jaká životní cesta ho vedla až do toho, než se stal slavným tím komiksovým malířem, vlastně až do doby, kdy začal psát tady ten komiks. A je to strašně hezký komiks, já mám strašně ráda a čtu ho teďka od jedničky znova, abych si ho připomněla. A to je strašně zajímavý počtení, jo, o tom životě. Ten tatínek byl takový zarytej muslim, co všechno si ta rodina jako vytrpěla, co zažila, ale i v tom popisování těch politických scén a podobně, je to úplně super věc. Tak. Tak děkuju, Dážo, máme to hotový. Tak další komentář od Miroslavy. Já nikdy nevím, jak to čte, jo. Cerenková, jo, to je taky prostě, jak já už poznám, že jo, ty jména a ty vaše obrázky, jo, že si vás prostě pamatuju, že komentujete, že už jsme staří známí a strašně si toho vážím. A
Ahoj Sandra, vyzeráš tak nabuděně, je to tak. Mně se páčí všechny tvoje videa, ale ty jsi prostě super herečka, tak roleplay ti jdu. Mohla by si urobit manikérku, čo tam má tu zvedavou premudrilu klientku. A bylo by zajímavé video, keď kreslíš architektonické projekty, gratulujem k výhře, musela potěšit. Potěšila. Skvělý. No a potom vlastně jsme to nějak
co bude za ten rok, až budu ty čtyřicátiny, protože bych chtěla udělat nějakou sešlost, večírek, nevím, výjezd na nějaký vejlet, nevím, musím to vymyslet. Takže za rok uvidíme. Tak, ještě dva komentáře přečteme. Ježiš, tenhle je zrovna hrozně dlouhej. Mezi světy. Čauky. Tak jak začnu? Tím, že tak energického člověka, jako jsi ty, bych potřebovala mít ve svém životě. Sice nemám, ale baví mě, že jsem na takového člověka narazila, aspoň virtuálně. Hele, věřte mi mezi světy, že byste nechtěli mě mít vedle sebe, protože já strašně moc lidí jakoby prostě rozčiluju. Ale jako opravdu, plno lidí to prostě strašně štve. Jo, že já jsem furt jak taková opička na pérku, jako opravdu, jo. A se mnou vydržet pár dní je teda hrozný. Takže, a jsem i dost náladová, ale děkuju. Jinak tipy na knihy. Z českého soudku je hrozně těžký najít něco, co je příjemná a ne depresivní beletrie. Protože jsi ale byla v Japonsku, třeba by tě potěšila Anna Cima a její Probudím se na Shibuyi. Myslím, že o téhle knížce už jsem i mluvila. Je úžasná, pokud vás zajímá tato tématika, tak je to něco mezi fantazy a beletrií. A ještě udělala další knížku Anna Cima, to je taková průkopnice v té japonské tématice, která se jmenuje Úhoři, myslím. A je to taková pichle. A je to zase fantazy, beletrie. Taky je hrozně zvláštní, jako typ té literatury. Odehrávající se v Japonsku. A je to taková napůl i detektivka. No strašně mě to bavilo. A těším se, až to jako zapomenu, abych si mohla zase půjčit v knihovně a přečíst. Takže Anna Cima je výborná a čekám, až napíše něco dalšího. A strašně hezká kniha. Autobiografie je vážně skvělá. Z ciziny je pak zábavná kniha Úzkosti a jejich lidé. A taková krásná, plynulá o nádherných vztazích je kniha Ten, koho přeci znám. Vůbec to já neznám, to si půjčím. Za mě velký doporučení všech tří a tipy na videa. Nejradši mám videa třeba, co mám nového. Nejen oblečení, ale i boty, doplňky, věci do kuchyně. Člověk tam pochytá spoustu vychytávek. Video, kde jsi ukazovala boty, bylo nejvíc, už to mám zapsaný. Klidně něco podobného, roleplay knihovnice bych si třeba taky ráda dala. Každopádně to hlavní, ale je, že jsi skvělá, moc děkuju za videa a spousta smajlíků. Knihovnice. Děkuju, to je obsáhlý. Tak poslední komentář je od Jany Důvkový a jsou tam tři srdíčka jenom. Tak skončili jsme u Jany Důvkový. Já si to takhle musím vyfotit, kde jsem skončila. Abych to na příště, já to na tomhle telefonu ale neumím. Jo, abych věděla, kam příště. Tak natáčeli jsme hodinu. Já doufám, že se vám video líbilo. Jak jsem říkala, pokud byste ještě chtěli nechat nějakou otázku nebo komentář, který chcete přečíst ve videu příští týden, třetí pokračování a doufám, že už poslední, můžete ještě komentovat pod video Jarní pokec, které vyšlo před 2 týdny. Tak, já vám děkuju, jako vždy, za všechny lajky, sdílení, odběry, za všechny takové ty nálepky, kde mi posíláte peníze, nebo jak to říct, placený nálepky. A strašně moc děkuju za veškerou podporu a za to, že se na to díváte. Já doufám, že se vám zlepšila den. A protože já jsem vždycky to jako hrozně ráda, mě to vůbec neobtěžuje to natáčení, když je to správně načasovaný a sedne si to tak. Pro mě je to radost a prostě je to